Instrukce k hlídání dětí. Právě jsem si našla práci hlídání dětí ve východní části města. Nechci používat ničí pravá jména, protože se bojím, takže pro účely tohoto příspěvku budeme dívce, kterou mám hlídat, říkat Abby. Včera jsem absolvovala pohovor a hned po něm mi byla nabídnuta práce. Ani jsem se s Abby nesetkala, než mi předali nabídkový dopis. Trvali na tom, abych si nabídkový dopis nečetla ani nepodepisovala na místě, ale vzala si ho rovnou domů a tam zvážila jeho obsah. Takže přesně to jsem udělala a přesně proto to sem píšu. Nabídkový dopis jsem přepsala níže. Tento dopis je odpovědí na váš dotaz ohledně pozice hlídání Abigail Jetesové, 6 let. Pokud jste obdrželi tento dopis, splněli jste řadu nezveřejněných klasifikací ze strany matky. Gwendolyn Jetesová. Pro přijetí do zaměstnání je nezbytné podepsat, že souhlasíte s níže uvedenými podmínkami. Jakékoliv porušení těchto podmínek bude mít za následek okamžité ukončení pracovního poměru. Abigail musí být krmená každou hodinu ve své ložnici, přesně na hodinu, s výjimkou doby mezi druhou a čtvrtou hodinou raní, kdy se s Abigail nesmí komunikovat ani vyhledávat. Zaměstnanec povoluje a umožňuje Abigail a Gwendolyn přístup k fotografiím kojencům, které nejsou starší než do šesti měsíců věku. Pokud takové fotografie nejsou k dispozici, neexistuje možnost dalšího zaměstnání. Mezi druhou a čtvrtou hodinou raní musí být Abigailin pokoj zamčený a rádio musí být puštěno přes reproduktorový systém ve smyčce, tak aby nedocházelo k přerušení zvuku. V případě, že reproduktorový systém vypadne nebo přestane hrát hudba, okamžitě opuste dům bez Abigail. Abigail má imaginární kamarádku, které říká Teresa. Je životně důležité, abyste vzali existenci této kamarádky na vědomí, ale nepokoušeli se jí žádným způsobem kontaktovat. Pokud vás Teresa kontaktuje, můžete s ní komunikovat, ale Teresa musí být ta, která komunikací v jakékoliv formě zahájí. Abigail nesmí za žádných okolností opustit svůj pokoj. V případě nouze opustte dům a vytočte číslo tísňového volání, které najdete v adresáři, který obdržíte po podpisu tohoto dokumentu. V žádném případě nevolejte 911. Pokud někdo přijde ke dveřím, neotvírejte mu, není skutečný. Po podpisu a vrácení tohoto dokumentu vám budou poskytnuty další instrukce. Děkujeme vám. Tereza Jetesová, Gwendolyn Jetesová. Včera večer jsem se připojila k internetu, abych zkontrolovala svou doručenou poštu a dostala jsem oznámení, že můj příspěvek byl z Redditu odstraněn. Zeptala jsem se moderátoru, ale ti nemohou přijít na to, co se stalo a zdá se, že ho nemohou vrátit zpět. Hodila jsem příspěvek na vlastní stránku, abych se ujistila, že se dostane ven. Ale budu upřímná, začínám být trošku vyděšená. Dnes ráno mi přišla odpověď na můj podpis o odsouhlasení podmínek, který jsem doručila v pondělí. Dopis jsem doručila osobně v naději, že další pokyny dostanu osobně, ale zdálo se, že nikdo není doma, a tak jsem ho nechala ve schránce. Dnes ráno jsem odpověď našla ve své vlastní schránce, jenže si myslím, že ji nikdo neposlal poštou. Na obálce není vůbec žádná adresa ani poštovní známka, jen moje jméno. Nepamatuju si, že bych jim dala svoji adresu, nebo ne? Takže tady je ten dopis. Komukoliv, koho se to týká. Tento dopis je odpovědí na vaše potvrzení podmínek a pokynů uvedených v nabídkovém dopise, který vám dne 19. června 2017 předala Gwendolyn Jetesová. S potěšením vám předkládáme nabídku na trvalé zaměstnání v domácnosti Jetesových s nástupem ve čtvrtek 22. června 2017. Očekává se, že se 22. června odpoledne dostavíte přesně ve 3 hodiny a 3 minuty a splníte níže uvedená očekávání. Pokud nejste schopni splnit všechna níže uvedená očekávání, nedostavujte se a budeme to považovat za odmítnutí tohoto pozvání. Jak je uvedeno výše, musíte se dostavit přesně ve 3 hodiny a 3 minuty. Pokud v tuto dobu nebudete na Prahu, dveře vám nebudou otevřeny. Musíte již být po jídle a použití toalety a v domě nesmí být žádné jídlo, s výjimkou jídla Abigail. Pokud se nevyhnete použití toalety, musíte použít tu, která se nachází ve sklepě. Pokud otevřete dveře do suterénu a bude bezpečné pokračovat posledek dolů, za vám ukáže cestu. Pokud vám Tereza nedá výslovné svolení jít do sklepa, nedělejte to. Při příchodu musíte mít u sebe fotografii kojence, kterou jste slíbil podpisem předchozího dokumentu. Nesmí mít žádný rámeček a musíte jít nechat na talíři, až budete Abigail předávat první jídlo. Smíte poslouchat hudbu nebo sledovat televizi a doporučujeme vám zvýšit hlasitost v případě, že Abigail začne dělat hluk. Je nutné, abyste si uvědomili, že v době, kdy jste v domě, tam není nikdo jiný než vy, Abigail a Teresa. Pokud začnete mít podezření, že je v domě někdo další, bez ohledu na okolnosti, okamžitě odejděte bez Abigail. Pokud jsou některé dveře odemčené, okamžitě odejděte bez Abigail. Je nutné, abyste v domě neusnuli. Pokud se začnete cítit unavení nebo ospalí v jakékoliv výši, okamžitě odejděte bez Abigail. Máte-li jakékoliv otázky týkající se obsahu tohoto dopisu, zdržte se jejich vyslovení. Pokud nemůžete, hledejte si prosím zaměstnání jinde. Těšíme se na setkání s vámi. Tereza Jetesová, Gwendolyn Jetesová. Čekala jsem, že tam bude adresář nebo něco jiného, ale byl tam jen tento dopis. Pokud adresář přijde, určitě ho zveřejním. Jsem teď nervózní, že tam pojedu, ale opravdu potřebuju peníze. Vezmu si sebou telefon, abych mohla někomu zavolat, kdybych se dostala do potíží, a abych se mohla vyfotit vnitřek domu. Nevím, proč mě to nenapadlo dřív, ale někdo se ptal na fotku těch dopisů. Tady. Dnes je ten den. Právě to píšu z Gouče v Domě Jetesových. Slečna Jetesová odešla asi před pěti minutami a řekla, že se za chvíli vrátí. Moc se mi to nelíbí, ale byla jsem příliš nervózní, než abych se ptala na podrobnosti. Teď vám trochu popíšu ten dům, abyste si všichni udělali představu, na čem jsem. Tenhle dům, jak jste si už jistě všichni troufli představit, je obrovský, alespoň podle mých měřítek. Má minimálně tři patra, horní patro, přízemí a suterén. Mám v úmyslu proskoumat alespoň horní a přízemí, ale do sklepa se zatím asi nevydám. Viděla jsem přece filmy, Abigailin pokoj je nahoře, je to úzké schodiště a nahoře je dlouhá chodba s dveřmi po obou stranách. Všechny dveře jsou zamčené tlustými vysocími zámky, kromě těch na konci, o kterých mi slečna Jetesová řekla, že patří Abigail. Dveře jsou silné, ocelové a nahoře i dole mají posuvné tyčové zámky a na dveřích je namalovaný ten podivný znak, který byl na dopisech. Ale nejvíc mě děsí, že klika vypadá, jako by byla ulomená. Myslím, že ty dveře se vůbec nedají otevřít. Tady je fotka. Dveře jsou pevně zavřené, ale na druhé straně slyším Abigail. Šourá se po podlaze. Je to podivný škrábavý zvuk, jako šmirgel papír na koberci. A slyším její dech a kombinaci mezi sténáním a bezzvučným hůčením. Chtěla jsem na ní zavolat a představit se, ale když jsem otevřela ústa, vyschlo mi v nich a zjistila jsem, že mi hrdlo sevřela úzkost. Nedokázala jsem na ní promluvit. Odešla jsem z horního patra stejně tiše, jako jsem přišla. Jen jsem zaslechla zaklepání na dveře. Vím, že podle pravidel se nemá otvírat, ale jdu se alespoň podívat kukátkem. Nikdo tam nebyl. Přísahám, že jsem slyšela, jak někdo buší na dveře, ale když jsem se podívala skrz otvor, nic tam nebylo. Teď se projdu přízemím. Mám asi 15 minut, než budu muset nakrmit Abigail, takže příštích 10 minut se budu snažit zjistit, co najdu. Myslím, že jsem našla pokoj slečný Jetesové. Nebyl zamčený a tak jsem vešla dovnitř. Je tu nesmírně uklizeno, upřímně řečeno, nepřekvapilo by mě, kdyby to nakonec byl pokoj pro hosty nebo tak něco. Je k němu připojená koupelna, ale na záchodě neteče voda a vana je hnědá se skvrnami. V rohu pokoje má velký stolek a na něm hromadu papírů. Vypadají jako dopisy nebo tak něco. Tady je fotka. Do prdele, tohle je kopie mého příspěvku z před pár dny, ten, který byl stažen. Tady je další můj příspěvek z úterý. Myslím, že je to kvendylinin rukopis. Je čas nakrmit Abigail. Jídlo, které jí dávám, je taková červenošedá kaše. Upřímně vypadá to jako něco, co bych se bála dát i psovi. Slečna Jetesová je má všechny naporcované v plastových nádobkách. Vedle ledničky je velká hromada plastových tácků, takových, ze kterých se jí na základní škole. Řekla mi, abych Abigail každou hodinu nakrmila jednou porcí na plastovém tácu. Přesně jak mi řekla, než odešla, zasunula jsem tác z kaší pod malou škvíru pod dveřmi. Do háje ona začala křičet. To je sakra hlasitý. Do prděle. zapomněla jsem si fotku. Jen jsem pod dveře zasunula svůj obrázek dítěte a ona téměř okamžitě přestala křičet. Nemůžu uvěřit, že jsem na to zapomněla. Musím si dávat větší pozor, místo abych se to všechno snažila zapsat. Nikdy jsem ale neslyšela, že by dítě vydávalo takový zvuk. Byl to vzteklý křik ze zadní části hrdla, jako psí vrčení, ale víc vysoký a lidský. Teď už slyším, jak jí chlemtá a k něčemu čichá. Vrátila jsem se dolů, už jsem ji nemohla dál poslouchat. Připomnělo mi to chvíle, kdy jsem pozorovala zvířata v zoo, jak je pracovníci krmí. Příští hodinu ji prostě nakrmím a odejdu. Zvuky, které vydává mě, znervózňují a to, že jsem v domě sama, mi opravdu nepomáhá. Snažím se poslouchat a dívat se na televizi, ale nemůžu se do ničeho dostat. Myslím, že nevydržím dlouho sedět v klidu, jsem celá nesvá. Ty kopie mých příspěvků v Gwendolyně pokoji mi vážně lezou na mozek. Právě jsem zaslechal další zaklepání, ale nemyslím si, že se tentokrát ozvalo od hlavních dveří. Myslím, že to bylo z jedné ze zamčených ložnic nahoře. Šla jsem tam a volala, ale nikdo se neozval. Kromě Abigaily na pokoji jsou tam ještě další tři, které jsou všechny zamčené. Myslím, že to přišlo z toho, který je nejblíž ke schodům, ale když si položím hlavu na zem a podívám se pod dveře, nic nevidím. Neproniká skrz ně ani světlo. Když jsem to udělala, dostala jsem nápad. Nevím, proč mě to nenapadlo už dřív, ale Abigailiny dveře nesedí úplně u podlahy. Je pod nimi asi centimetr, abych mohla zasunout tát sídlem. Podívám se, co je pod dveřmi vidět. Určitě je tam nějaká holčička. To je ale asi tak všechno, co dokážu rozeznat. V zadní části místnosti jsou rozházené plastové tácky od jejího hodinového krmení, ale viděla jsem její nohy. Má na sobě růžové bačkůrky a krémovou noční košilku a šourá se sem a tam z jedné strany místnosti na druhou a mumlá si, brouká nebo co to dělá. Vím, co říkají pravidla, ale začíná mi jí být líto. Je tam zavřená už buhví jak dlouho a myslím, že tam pro ní ani není koupelná. Možná budu chtít někomu zavolat, až tohle všechno skončí. Do prdele, Právě jsem slyšela další klepání z pokoje u schodů. Předtím jsem si toho nevšimla, ale když jsem se v reakci na ten hluk otočila, všimla jsem si vchodu do podkroví nahoře na schodech. Sešla jsem dolů a v kuchyni v zásuvce našla baterku, Poklop nemá zámek, takže si myslím, že nahoru můžu jít v klidu. Nahoře je strašně zaprášeno. Všude nahoře jsou úložné krabice pokryté prachem. Jednu jsem prohledala a zjistila, že je plná dětských fotek. Zdálo se, že všechny jsou kojeneckého věku, ale datový rozsah byl obrovský. Jsou tu fotky z 20. let minulého století a na všech jsou děti, kterým ještě nebyl ani rok. Zajímalo by mě, jestli se k něm přidá i moje fotka. Při tom pomýšlení mi běhá mráz po zádech. Na druhé straně chorby jsem zaslechla ránu. Jsem si docela jistá, že to přišlo z Abigail na pokoje. Zkusím se odsud dostat k jejímu stropu. Dobře, teď jsem nad jejím pokojem. Vypadá to, že ve stropě jsou vyražené malé dírky, jako by jeho části ohlodávaly myši. Podívám se, jestli odsud uvidím Abby. To ne, jsem pryč z půdy a už se tam nikdy nevrátím. Myslím, že mě viděla, nebo aspoň věděla, že tam jsem. Podívala jsem se do jednoho z otvorů a uviděla jsem ji tam stát. Je malá a má hnědé vlasy, které jí zakrývaly obličej v mastných uchvalcích. Seděla v rohu místnosti, upřeně držela můj dětský obrázek a něco si mumlala. Najednou přestala mumlat a podívala se ke stropu. Netuším, jak mohla vědět, že tam jsem, ale věděla to. Vzhledla stejně normálně, jako kdybych jí zavolala jménem. Postavila se a čichala ke vzduchu a jak se dívala dál a blíž ke mně, vlasy začaly padat z obličeje. A neměla žádné oči? Tam, kde by měla mít oči, má jen ploché chomáčky kůže, ale jinak nic. Její pohled bez očí se držel mého, sdíleli jsme spolu chvíli čiré hrůzy a já vím, že to zní šíleně, ale myslím, že mě pořád nějak vidí. Vypadla jsem z půdy, jak nejrychleji jsem mohla, ale myslím, že to nebylo dost brzy. Znovu začala křičet a já se běhla ze schodů. Křičí mnohem hlasitěji než poprvé a v hrudi cítím vybrat se z toho hluku. Zapnula jsem televizi co nejhlasitěji, přesně podle návodu. Z toho hluku mě strašně bolí hlava, ale zdá se, že ten křik nemůžu nějak zastavit. Ahoj lidi, omlouvám se, právě jsem se probudila a šílím tady. Ani si nepamatuju, jak jsem usnula. Pamatuju si, jak jsem křičela a přála si, aby to přestalo, a jak jsem seděla na gauči a snažila se, aby televize přehlušila zvuk, ale to je to poslední, co si pamatuju. Mám skoro vybitý telefon, ale myslela jsem dopředu a vzala si nabíječku. Po Gwendily není nikde ani stopy. Nevypadá to, že by se od doby, kdy jsem usnula, něco změnilo, ale teď už to musí být opravdu v háji. Abigail jsem nenakrmila. Jedna moje část by si přála, aby byla mrtvá, ale vím, že to není pravda protože právě když jsem to napsala, uslyšela jsem z její ložnice ránu. Jak dlouho, že už nejedla? Mám takový hlad a strašně se mi chce na záchod. S jídlem to ještě chvíli vydržím, ale s tím záchodem to nevím. Opravdu se mi nechce jít dolů, ale stejně tak se bojím jít na záchod tady nahoře. Ne, že by na záchodě stejně byla voda. Jdu nakrmit Abigail, abych na to nemusela myslet a zkusím najít tisňové číslo na slečnu Jetesovou, abych zjistila, kde sakra je. Krmení proběhlo v pořádku. Slyšela jsem, jak mizí všechno jídlo stáců ještě rychleji než předtím, ale když jsem tam šla, něco jsem si uvědomila. Myslím, že včera večer nehrála hudba. Byla jsem mimo, ale jsem si docela jistá, že by mě hudba probudila, zvlášť tak hlasitá, jak dopis uváděl. A sakra, ty dopisy, přinesla jsem si je, měla jsem je v kapse, ale už tam nejsou. Nepamatuju si všechna pravidla, ale myslím, že jsem jich teď pár porušila, Usnula jsem a všechno to šlo do háje. Sakra, odcházím bez Abigail. Dveře nejdou otevřít. Nechtějí se otevřít. Jako by byly zamčené, zvenčí. Slyším kovové řinčení na druhé straně, jako bych pracovala proti vysacímu zámku. Někdo mě zamkl, pro Všechna okna mají ocelové mříže. Myslím, že si vzpomínám, že už jsem je viděla, ale nejsem si jistá. Můj mozek teď nepracuje jasně. Vidím různé věci. Zdálo se mi, že jsem někoho viděla stát v kuchyni, ale nikdo tam nebyl. Samozřejmě, že tam nikdo není. Jsem tam jen já a Abigail. Zapomněla jsem na Terezu. Měla mi ukázat cestu do koupelny, ale jak mi může imaginární kamarádka ukázat cestu? Myslím, že kdybych neměla jít, zastavila by mě. Takže půjdu a když něco uslyším nebo uvidím, budu to brát jako nápovědu. Teď jsem v koupelně. Dveře jsou divné a velké, jako dveře od průmyslového mrazáku. Myslím, že tu nejsou žádné větrací otvory. Jsem ráda, že potřebuji jenom na malou, protože kdybych musela dělat něco jiného, myslím, že by mě ten zápach už nikdy neopustil. Když o tom tak přemýšlím, možná je to ten nápad. Chystal jsem se jít nahoru, když mi něco zaujalo. Tenhle dům má ještě jedno patro, jenže cestu k němu blokuje brána. Je na ní zámek, ale ten je otevřený. Myslím, že dole někdo je. Myslím, že jsem zaslechla šepot nebo hlas nebo něco takového. Možná se mi to jenom zdá. Tak ne, určitě tam dole někdo je. Myslím, že jsem viděla, jak se něco pohnulo. Vím, že je to špatný nápad, ale musím jít dolů. Myslím, že je tam možná další dítě nebo tak něco. A jestli je to tak, musím se ujistit, že je v pořádku. Tady dole nikdo není, ale myslím, že tady dole alespoň jednou někdo byl. Dole je zvláštní sbírka předmětů, připomíná mi to hnízdo smečky. Na podlaze jsou kartáče na vlasy, oblečení a papíry a všelijaké další věci. Taky jsou tu věci na stěnách, třeba umělecká díla. Papíry na zdi jsou samé kresby od nějakého malého dítěte, jen si nemyslím, že by to byla Abigailina práce. Jsou nakreslené pastelkami a na všech jsou tři velké černé skvrny, kde byly přeškrtnutí lidé. Vím, že jsou to lidé, protože jsou všechny označené maminka, Abby a já. Myslím, že je nakreslila Teresa. Jdu zpátky nahoru po schodech. Jdu do pokoje, kdy jsem předtím slyšela klepání. Myslím, že by tam mohla být Tereza. Neříkala jsem předtím, že je pokoj zamčený? Nespomínám si. Zámek teď visí otevřený. Volala jsem Terezino jméno, ale nikdo neodpovídal. Myslím, že sténání v Abigailině pokoji trochu zesílilo, ale to se mi možná jenom zdá. Pokoj je každopádně prázdný. V tomhle pokoji není vůbec nic, kromě čerstvé barvy a dřevěné podlahy. Znovu jsem zkusila zavolat Terezino jméno, ale ona stále neodpovídala. Myslela jsem, že to ona bude ta, co klepe. Dveře za mnou se právě zabůchly. Bože, ty dveře nejdou otevřít. Klepání je stále hlasitější, přichází odevšat. Slyším to ve stropě, v podlaze i na dveřích. Abigail právě začala znovu křičet a je to čím dál hlasitější. Něco slyším venku na chodbě, zní to jako šramot, který jsem předtím slyšela v Abigailině pokoji. Myslím, ale nemůžu si být jistá, protože ten křik prostě nepřestává. Právě jsem se počúrala. Pane bože, jako zatracené dítě. Mám strach. Editace Omlouvám se všem za vyděšení. Chtěla jsem dát všem vědět, že jsem se dostala domů v pořádku. Gwendolyn přišla domů a všechno vysvětlila. Určitě jsem to jenom přehnala. Abigail je normální holčička s hyperaktivní představivostí a vzácným tělesným stavem nic víc. Moc vám děkuji, že jste mě nechali informovat vás o mé nejnovější práci. Miluju to tady. Děkuji moc všem členům za podporu tohohle kanálu.